Když jsi mladý, tak v sobě máš prostě něco, co v sobě už potom, co mladý nejseš, nemáš. Je důvod, proč Karel Gott naspíval stále mlád a ne stále star. Podle mě tak v roce 24 tvýho života, nebo jako ve 24. roce tvýho života, totiž přestaneš být mladý. A přestaneš v sobě mít takovou za mě největší výhodu tvýho života, kterou jsi měl doposud. A to je jiskra mládí. Za mě existuje něco jako jiskra mládí, kterou prostě má každý mladý člověk. A je to taková nepopsatelná věc, která ti dává do všeho energii, do všeho chuť, svobodu a volnost prostě. Ty nemusíš nic moc řešit, ty nemusíš řešit daně, že jo? Ty nejseš už prostě dospělý člověk. A to je za mě prostě krásná věc. A hodně lidí v dnešní době za mě provejstuje svoje mládí tím, že jsou buď extrémně hedonistický, nebo extrémně stoický. Takže dneska se vám pokusím popsat zase ve svých psychologických grafech, jak za mě žít mládí v svém plném potenciálu, ale jak se ho taky pořádně užít. Taky chci, abyste mi po dokoukání tohoto videa napsali svůj názor do komentářů. Já totiž nejsem žádný kazatel, který říká 100% pravdu, ale jsem jen člověk, který se nad tím snaží přemýšlet. Takže pokud se mnou budeš souhlasit, tak super. Pokud budeš mít nějaký výhrady k tomuto videu, ať to je tvůj názor, nebo si myslíš, že jsem něco řekl špatně, tak mi to prosím napiš do komentářů. Jdeme na grafy. Když se tady na to zadíváte, tak asi poznáte, že se dneska v tomto videu budu snažit propagovat tohleto. A samozřejmě máte pravdu. A máme tady 4 takový různý lifestyly. Samozřejmě může být něco mezi tím a tak dále, ale tady máme takový ty 4 jako ne extrémy, ale takový ty 4 jako vyvoditelný, dá se říct, lifestyle, jo. Máme tady čisté užívání života. Tenhle ten typ člověka prostě vstane, jde do školy a potom, co přijde ze školy, tak scrolluje, hraje hry, o víkendech chodí chlastat a tak dále. Typický člověk, co hledá prostě jenom stimulaci v dopaminu. Tenhle ten člověk žije úplně stejně jako tenhle ten, akorát potom, co přijde ze školy, tak si tak za hodinku jde zacvičit a potom si tak hodinku pracuje na škole, aby tak nějak si zvládl svoje domácí úkoly, ale zase to nepřehání, nemůžeme to přehánět, že jo. Pak tady máme člověka, co čistě grinduje. To znamená, že prakticky vstane v 5, pracuje, pak jde na první trénink, pak jde do školy, pak jde ve škole, sedí o přestávkách a čte si knížky, potom přijde ze školy, zase si čte knížky, jde na druhý trénink dne, pracuje a tak dále. Pak tady máme člověka, který dělá vlastně úplně to samé jako ten grinder, akorát se socializuje mnohem víc. Baví se s lidma o těch přestávkách, chodí o víkendech ven, zažívá různý dobrodružství, jo, a tak dále. A trochu si toho života užívá, má nejspíš vztah, má kamarády a tak dále. No a tak tady můžeme vidět ty malinký kuličky, které jsou samozřejmě spojené tady s těma malejma kuličkama. A tady máme to SZC, snad to pochopíte. A to zelený nebo červený znamená, jestli si to splnil v životě, anebo jestli si to nesplnil v životě. Dobře? Takže zelený je, že jsi to splnil, červený, že jsi to nesplnil. No a jak vidíme, u čistého užívání života si zase splníš sociální vztahy, protože jasný, měl si holku, měl si kámoše nebo něco takového, máš s tím teďka zkušenosti, zažil si něco, ale že by si splnil svoje zdraví nebo nějaký životní cíle, ne, nedal si tomu nic. Takže teďka si můžeš užít svůj k ničemu život. Základ rovná se užívání života, ale se zařazením trochu grindu. Jo, OK, máš to tak nějak na půl, tohle splněný, tohle samozřejmě splněný máš, ale zase si tomu nedával moc, nepřeháněl si to nějak. O víkendech si chlastal, žral si normálně junk food, že jo. Takže zdraví máš splněný tak na půl a životní cíle prostě nejspíš máš v pohodě práci, která tě tak trochu sere, ale víš co. Pak tady máš čistě grind, no tak tenhle ten člověk, to ti popíšu. Je ten bohatý člověk, který ve 35 letech zjistil, že už není mladý a že si pořádně neužil života a že teďka jenom lituje toho, jak vlastně žil. No a pak tady máme základ, rovná se grind, ale se zařazením trochu užívání života. No, tohle je člověk, který prakticky dělá to, co dělá čistě grind. Vstane v 5, pak jde makat a tak dále, ale vyřadí si každý den hodinu ze dne, kdy prostě vypadne ven a jde něco zažít. Kdy vezme svoji holku a jde jen tak ven se projít nebo něco zažít. Vezme kámoše a prostě jdou jen tak někam. O víkendech, místo toho, aby šel chlastat, tak třeba vezme kámoše a jedou někam pryč, jedou na nějaký výlet. Nebo vezme holku, jen tak jedu na nějaký výlet. Nebo sám jede na nějaký výlet, protože prostě, že nikdo teďka nemůže. A
tenhle ten člověk si za mě užije života úplně nejvíc, protože možná stejné věci dělá čisté užívání života, nebo i tenhle ten člověk, ale tenhle ten člověk to zvládá s dobrým spánkem, vstáváním v 5, makáním na svých cílech, 2 trénincích za den, nebo kolik tréninků chceš mít, a všechno tohle je schopný tak nějak zvládnout. Tohle je za mě člověk, který si v životě toho života užije úplně nejvíc. A pokud si myslíš, že tenhle ten člověk si toho užije víc a že to takhle vlastně není, napiš mi prosím tvoji úvahu do komentářů, protože já o tom chci slyšet víc. No a pokud by se zajímala třeba o to, jak se dostat na tenhle ten lifestyle, tak já na tomhle lifestyle snad teďka tak nějak jsem, tak ti to můžu tak nějak popsat. Za prvý se musíš dostat právě tady z těch 2 lifestylů, záleží na jakým seš. Buď z tohohle na tenhle, anebo z tohohle na tenhle ten. Prostě se pokud dostat první na čistě grind. První se dostane na čistě grind. Tam se dostaneš za 2 týdny reálně, pokud jako na tom budeš makat a budeš chtít, jo. Zkus dopamin detox, do toho se pokus soustředit prostě jenom na svoje cíle, nějaký si nastav si nějaký tréninkový plány a tak dále. A jakmile budeš ty tréninkové plány plnit, tak za 2 týdny už prostě jsi člověk, který je reálně hodně disciplinovaný, tak můžeš začít zařazovat právě to užívání života. Takže každý den si vymezíš hodinu a půjdeš ven s kámošema, půjdeš ven se svojí holkou nebo něco takového. Můžeš začít řešit takové ty věci, abys prostě pak mohl žít, jakože máš ty kamarády, máš tu holku a tak dále, známe to. A každý víkend někam vypadneš, snadně chápeš, jo. Nejspíš tak zase za týden, za 2 týdny už budeš prakticky žít ten lifestyle, takže za měsíc můžeš ten lifestyle žít, pokud chceš. Pokud se podíváš na nějaké moje videa, tak pochopíš, jak tak nějak žít grindovací životní styl, a pokud se podíváš na nějaké moje novější životní videa, tak dostaneš třeba i nějakou inspiraci na to, co můžeš zažít. S tím, že za mě jsou 3 nejlepší věci, které bys si měl zařídit, a to je vztah, kamarády a nějaký to dobrodružství. Dobrodružství, protože tím se vytvoří životní zkušenosti, zažiješ nové věci a pak budeš mít příběhy, které můžeš vyprávět chlapům, když budeš dospělý a budete se mít nad čím smát. Kamarády, protože s nima ty věci můžeš zažívat a hlavně s nima můžeš mít různé debaty, můžeš se s nima poradit o něčem a bude s nima vždycky největší prdel, stejně s kámošema, všichni to známe. A vztah, protože vztah v mládí má takovou jinou energii, než má kdykoliv později v životě, a za mě je to jedna z nejlepších věcí, prostě mít v mládí vztah. Takže děkuji, že jsi tohle video dosledoval až do konce. Zase mi napiš tvůj názor do komentářů, pokud si myslíš, že jsem něco řekl špatně nebo jsem něco řekl velmi dobře, tak mi to prosím napiš. Mějte se, borci, ať je péro.